jsem měl mladšího bráchu, tak to občas musel poklidit. Tak přece do kamery nemůže říct, že prohrával, že? Ach, to je bylo blbý. No, tak když mě brácha přitlačil, tak jsem vždycky chodil za rodičema. To je jednoznačně, si myslím. Já ne. Tyjo, to kdyby nebyla známá učitelka, tak neprojde ani základkou. No, jasně. Ne, to si dělám srandu, jsme vám měli dobrý známky. Tak byl jsem starší asi, takže jsem měl trošku návrh, si myslím, tady v tom, ale teď postupem času už je taky hodně vyrovnaný. Tak spíš jsme hráli na PlayStationu, a jako každý, asi hokejista, hokej a pak fotbal, no. Já jsem myslel, že mě to bylo úplně jedno, co hrajeme. Já jsem prohrál vždycky. To si myslím, že já, že brácha je takový víc říčná. Že si to hodně vydřel. Ale oba si myslím, že máme hodně toho talentu, ale já jakoby v něčem trošku mám navíc.